Sakra, sakra, co to je? Jak to, že mám sakra díru ve střeše a proč? Ach jo, ono venku prště a já mám zrovna takhle úplně obrovskou díru ve střeše. Jak se tohle vůbec mohlo stát? Nice, dobrý, už neprší. Každopádně já bych to asi měl opravit, ale nemám na to už vůbec žádný peníze, protože já jsem tady úplně takovýhle chudý rolník. Ach jo, kež bych se jednou stal králem a byl bych úplně strašně moc bohatý a tady tyhle věci bych vůbec nemusel řešit. Natěšil jsem si takhle 16 dřeva, to si myslím, že bude úplně stačit na to, abych si to opravil, protože jestli začne znovu pršet, tak by to fakt nebylo vůbec dobrý, takže já tam takhle vylezu. Zatím to udělám takhle. Myslím si, že to vůbec nebude vadit, ale sice vevnitř to bude vypadat trošku divně, ale aspoň se nebude pršet. Teďka by mě docela zajímalo, kde už je ten můj kamarád, který tady má taky se mnou postel a bydlí tady a je úplně stejný chudý jak já. No, jo, tamhle už je. Nazdar, kámo! Doufám, že máš nějaký jídlo pořádný. Už mám totiž strašný hlad. No, já nemám žádný jídlo, já jsem byl v tom dole, jak jsi říkal, že mám nakopat nějaký ty rody. Já jsem právě myslel, že ještě přineseš nějaký jídlo, sakra. A jo, takže jsem kopal celou noc jenom jako jen tak zbytečně? No tak jako tohle nám bude úplně k ničemu, to asi úplně nesníme nějaký zlato. Ale tak dáme si, ne? No jako já mám takový hlad normálně, že bych aj to zlato klidně snědl, ale za to si stejně nic tady nekoupíme, protože oni nám za to jídlo určitě nedají bez tak. Ale víš co, ty jsi úplně neschopnej, dej to do čestky a já si tady jdu nakopat nějaký melouny, protože tohle asi ty úplně nedokážeš. Ty jediný, co umíš, tak je kopat v dolu. Tak já si tady nakopu hezky takhle melouny, super. Proč nic nedostávám, sakra? To je nějaký divný, sakra, mám hrozný hlad a nemůžu si tady ani vytěžit nějaký melouny, není tady ještě něco? Já si tady vezmu tady tyhle kytičky, dobrý, se mi budou hodit a no, vypadá to, že tady vůbec nic není, sakra, kdyby tady bylo aspoň nějaký prase nebo něco takového, tak to by se mi úplně extrémně hodilo a mohl bych si udělat pak nějaký stejky, ale prostě nic tady není. No, tady to vypadá, že tady žádný prasata prostě nejsou a sakra, ne sakra, ne sakra, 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 rychle se schovat, rychle pryč, někam, kam nemůžou, ne sakra, oni jsou hrozně rychlí a kolik jich tady je, to znamená není možný, a tady je král, co tady dělá pán král? Tady jste vy obludy jedni, pojďte sem, zabiju vás všechny vás. No vypadá to, že mě ten pán král chce zachránit, no tak to je úplně super. Tak pojď sem, ty, no, mrtvej, jo, dobrý, pěkně. Co tady chcete? Já tady bydlím Obče. Kousek, ale jako, chtěl jsem se vás jenom zeptat, když jste tak strašně bohatý, tak bych prostě od vás chtěl nějaký jídlo, neměli byste nějaký stejky nebo něco takovýho? No a stejky, ty mám, klidně vám dám stejky. Tak prosím, jestli by byla taková možnost, tak klidně bych si ty stejky vzal, super. Tak jo, já vám teda strašně moc děkuju, no a tyjo, dokonce 64 stejků, no tak z toho budu mít jídla tyjo do konce roku, tak jo, děkuju moc, naschle. Nemáte za co? Tak tohle jsem fakt nečekal, že najednou prostě se tam objeví pán král a najednou prostě tady budu mít stejky. Hej kámo! No to neuvěříš, co se mi teďka stalo normálně. Co se stalo? Normálně tady kousek, tak mě napadly ty Jasonové. Jo, vůbec nechápu upřímně, kde se tam vůbec vzali, ale najednou prostě se tam objevil pán král a zabil je a pak mě hodil normálně tady tyhle stejky. Koukej na to. Prostě tady mám stejky. Fakt? A mám jich hrozně moc, mám jich 60 teďka. No a myslím si, že nám to vyzbude prostě do konce roku. Třeba klidně. Takže jsme teďka úplně v pohodě, ale mě tak teďka štve. Já se jenom trošku kousnu. No jako máme toho dost, takže já si myslím, že to klidně můžeš sníst celý. Dobrý, tak já to dám semka do Česky, kde máme jídlo. Ne, tady nemáme jídlo, tak to máme tady. Dobrý, a vezmu si 15 stejků. To bude stačit, no a já si myslím, že můžeme jít společně teda do práce, protože jinak se to prostě samo neodklidí, tak jdeme. Jo, jdeme. Já se teda dneska vůbec netěším, protože já taky ne. Protože prej teďka to tam zapadalo úplně celý hlínou a my to budeme muset odklízet, takže jako nevím, no jestli se nám to povede a upřímně nemáme ani žádný lopaty, jak jsme chudí, takže nemáš náhodou lopatu? Mám krumpáč. No jako krumpáč, ten nám bude k ničemu, když tady je hlína. Koukej, tady tohle všechno musíme odklidit a jakmile to odklidíme, tak dostaneme prej nějaký další diamanty, takže jo, to si myslím, že bude mít odklizený hnedka, tak pojď zaber. Já jsem tak přemýšlel o tom, že bych se stal králem. A tak to by bylo super, to už bychom nikdy nemuseli takhle pracovat. No právě, ale jako ono to vůbec nebude prej jednoduchý, jo, protože když chceš být král, tak musíš být hlavně nějaký jeho syn, což jako já vůbec jeho syn nejsem, ale myslím si, že se to nějak dá. Tak třeba, když budeme prostě nějaký úplně extrémně hodní, tak nás pak nějak dá na vyšší hodnost a budeme pak králové. No, pojďme tam nahoru a pojďme říct, že jsme to tam úplně všechno odklidili
A já jsem teďka úplně strašně moc zvědavý, jak to bude tam nahoře vypadat, protože já jsem tam v tom zámku ještě v životě nebyl. Takže, já taky ne. Takže jsem zvědavý, jak se tam jako žijou ty lidi, ale my bydlíme tamhle a prostě jsme hrozně moc chudí, no. A hold, stává ke všemu ještě jsem mi dneska udělal díra do střechy, takže to je úplně strašný, dobrý. A kudy máme díru v baráku? No já jsem to už opravil, jo, ale vypadá to trošku tak jako divně, dívej, tam jsou prostě bloky nahoře nějaký, úplně jiný. A jo, no to nevadí, třeba teďka, jak budeme k tomu královi, tak nám dá nový dům. No tak to by bylo úplně ideální, ale docela by mě zajímalo, když se tam už dostaneme, protože my už jdeme teďka hrozně dlouho a on je to hrozně vysoký, takže to je docela hustý. A to je úplně obrovský, koukej na to, to je prostě až někam tam dozadu, no tak to se tady ztratíme hnedka, jo dobrý jsme tady, super. A, wow. No a teďka kudy, já teďka fakt vůbec nevím, jo tady to asi nikam nevede. To nějaká slepá ulička bych řekl. No právě ten král říkal, že jakmile to prostě poklidíme tu hlínu, tak máme jít k němu na trůn a já vůbec jako nikdy jsem tady nebyl, takže vůbec nevím kde ten trůn je, ale snad bude někde tady nahoře. Jo tady je ten trůn, koukej na to. A jo. Tak tady si někdo žije, jo. Dobrý den pane králi. Dobrý den. Poklikněte. Radši poklikněte, nebo vás tady ještě zavře někam do žaláře. To bych nechtěl. Co pro mě máte? My jenom chceme říct, že jsme uklidili ty schody od té hlíny. Co, tak to jste dobří. A co za to chcete? No jako asi nějaký diamanty třeba, ty by se nám úplně extrémně hodily. A nebo nový dům. Nebo nový dům, jo přesně tak. A nebo tady bydlet prostě na hradě, to by bylo úplně ideální. Trošku by to šlo, kdybyste mi tady splnili jeden úkol, který je strašně těžký a vůbec nedokážu splnit. A jaký? Přijďte zítra ráno. Přijďte zítra ráno, tak jo, tak to jsem teda zvědavý, jestli se nám to povede splnit. Dobře, tak jo, tak děkujem. Tak jdem. Děkujem, naschledanou. Počkej, pojďme tady má, já se tady chci ještě podívat. Co je tady? Tyjo, tady to vypadá fakt úplně hustě, koukej na to, co tady vůbec je. Tady je, no to je úplně obrovský, tady bych se ztratil hnedka normálně. Kdybych tady bydlel, tak by mě to hrozně bavilo, ale zároveň bych tady prostě se hnedka ztratil, takže no, stejně bych tady chtěl bydlet. Dobrý, pojďme tady semka dolů a můžeme jít rovnou domů, ale jsem hrozně moc zvědavej. Kde seš? Jo, tady. Au. Jsem úplně extrémně moc zvědavý, co nám dá jako za úkol, protože třeba když se nám to povede, tak fakt se můžeme stát tím králem, nebo no to nám asi nepřenechá, jo, ale třeba jo, a nebo budeme tam mít nějaký hustý pokoj. Tak jo, pojďme zase zpátky do našeho hroznýho domu. Hele, mě tak jako napadá, co by nám tak mohl dát za úkol a tak trošku mě napadlo, že možná jak se tady minule spavnulo takový to úplně obrovský monstrum, nějaký úplně zmutovaný zombík, takový úplně obrovský zombík, tak je dost možný, že to po nás bude chtít, aby jsme to zabili, že? Myslíš, že on to nezabije, když tady zabíjel ty Jasony? Podle mě je to tak těžký, že to ani nebo nedokáže zabít. Takže možná zítra přijde o život, je to dost možný. To ne. No jako je to dost možný, ale víš co, já mám takový nápad. Pro jistotu se dneska ještě úplně extrémně vyzbrojíme, aby jsme na něj byli připraveni. Tak ještě, že jsem šel kopat ty rudy, že? Jo, to máš pravdu. Ty kdyby si to prostě nenakopal, tak teďka prostě nemůžeme se vyzbrojit, že jo? Kolik jsi toho vůbec nakopal, Luka? No, jako docela dost, ale škoda, že jsi nenakopal nějaký diamanty, ty by se nám hodili možná ještě víc. Tak mám jít dneska ještě v noci kopat? Ale tak víš co, běž ještě dneska večer kopat, třeba se ti povede natěžit nějaký diamanty a pak budeme úplně nějaký silní, takže jo, určitě běž kopat. Tak jo, tak já jdu, tak zatím čus. Tak zatím čau, já se jdu zatím takhle vyspat, protože jsem úplně strašně moc unavený. Já jsem zvědavý, co se stane zítra. Jo, krásně jsem se dneska vyspal, super. A jak to, že tady ještě není ten můj kamarád? Tak to já se jdu podívat, jestli už je na cestě aspoň. On chodí těžit, myslím, jo, tamhle do těch dolů. Tak jo, už je tady. Čau. Tak jsem tady. Čau, máš nějaký... Koukej, co jsem našel? Koukej, co jsem našel. O, počkat, ty jsi fakt našel diamanty. A kolik jich máš? Jo. Ty máš 50 diamantů. Jak se ti to povedlo, sakra, za jednu noc vytěžit 50 diamantů? No, já jsem kutal, ne, co se kutal. A koukej, co jsem našel, tady tohle vzácný orečko nějaký, to mi šlo kopat strašně těžko. A co to je? To jsem se nikdy neviděl, počkat. Zkusíme to položit. Zkusíme to vypálit. Nebo vypálit, jo, to bude asi lepší. My tady dokonce nemáme ani pec, jak jsme chudí, sakra. Pojďme to teda vypálit, to tam hodím. A máme nějaký dřevo? Jo, máme uhlí. To bude stačit, tak já tam dám třeba 10-8 uhlí, to bude taky stačit, dobrý. A jo, fakt se to vypaluje, tak to jsem zvědavý, co z toho vypadne. A já si mezi tím teda udělám nějaký aspoň diamantový brnění. Tak, dobrý, a v česce máš zbytek diamantů? Ještě by to chtělo sakra, nemáš nějaký tyčky náhodou? Tady vůbec žádný nejsou. Super, už jsem natěžil dřevo a tady máš nějaký tyčky, chytej. Super. Jo, děkuju. A máš teda ještě nějaký ty diamanty? Mám ještě diamanty, vycraftím.
Dobrý, tak to je výborný. Jestli takhle udělám ještě ironový krumpáč, super. A ironovou sekirku, super. Tady máš meč. Jo, super, tak jo, teďka jsme fakt hodně na tom dobře. Takže teďka já si myslím, že jsme úplně plně vybaveni na to jít normálně za tím králem a porazit toho úplně nechutného, podle mě mutanta teda. Jsem zvědavý, co nám dá teda za ten úkol. Máš tady ještě nějaký jídlo, takhle stejky máš tady čest, jak si je vem. Ať jsi pořádně... Tady mám dva netrvajty. Ať jsi pořádně plný síly. Takže můžem udělat netrvajtový meč. O, netrvajtový meč, tak to by bylo úplně ideální. Tak, udělal jsem si takhle hezky netrvajtový meč, super. Tak to je úplně teďka ideální, protože netrvajtový meč je přece jenom ještě lepší jak diamantový. Abyš si teda vzít ještě nějaký jídlo, ať jsme plní síly oba dva. No nic, já jsem teda úplně připravený na to jít pořádně zabít toho mutanta, jestli se nám to teda povede. Tak pojď. No jo, tak jdem. Jdem. Ach jo, ty schody mě jednou zabijou. To je hrozný. Mě taky. Dobře, ale už jsme tady, koukej prostě. Takže teďka už můžeme jít rovnou za tím králem. A hele, víš co, já jsem o tom tak přemýšlel a je dost možný, že žádný úkol s tím mutantem nebude a prostě tady tyhle brnění jsou nám úplně k ničemu. Ale to ne, to snad ne. No, jako je to dost možný, no, tak teďka zjistíme, tak jo. Kde je, že on to měl, jo, on to měl tady nahoře, ten jeho trůn. Nahoře, poschodě. Je tam furt, dobrý. Tak hele, musíme pokliknout první, jo. Tak pojď. Tak takhle hezky poklikneme a pane králi. Zdravím. Jsme tady na ten váš úkol, který jste nám chtěl zadat. No to je výborný, tak rovnou můžete jít za mnou a já vám hnedka ukážu, co to je za úkol. Tak, jak jsem slíbil, tak vám tady dám nějaký dům novej, haha. Oh, tak jo, dům novej, tak ten by se nám extrémně hodil, super. Co to tady, sakra, doufám, že to nebude něco strašného. Co to je? To vypadá jako, sakra, to... Jo, to bude asi podle mě ten mutant, sakra, já když se na to tak koukám, to je dost možný, jako jo. Je to možný, je to možný. Fakt že jo. A užijte si to tam. No tak to teda nebude vůbec jednoduchý. Pojď, rychlo zabijem. On mě vyhodil. Tyjo, jak skáče úplně vysoko, ne? A teďka je tam nahoře a nechce po nás vůbec jít, jak to? Počkej, musíš ho takhle nějak asi bouchnout. To nejde. Počkej, já ho podkopu, já jsem si vzal schválně ten krumpáč, abych ho mohl podkopat, jestli se mi to povede. Dobrý. A už padá, dobrý. A teďka ho můžem takhle rychle zabít. Pojď, to zvládnem. Já mám docela dost HPček ještě, moc mi neubírá. Já taky. Tak to zvládnem. Dobrý, oh, sakra, on mě úplně teďka, vystřelil nahoru, sakra, jak tě vystřelil nahoru. Mě taky. Jo, ty jsi spadl, sakra, ne, ty jsi umřel. Tak to není dobrý, já jsem teďka na něj úplně sám, tak to nezvládnu. Jo, dobrý, já jsem ho zabil, koukejte. Ještě vůbec ne. Sakra, on stává, neumřel. Já mám hrozně málo HPček, to vůbec není dobrý a teďka mě vyhodil semka. No, tak teďka to je celkem problém, protože jsem tady nahoře a já skočím přímo tady semka. Dobrý. A tak pojď. Počkat, on tady má nějakého dalšího zombíka. To je teda celkem nefér. Tak pojďte, hele, tady jsou nějaký zlatý jabka, tak já si je takhle rychle vezmu. Super, a půjdu se jich nažrat a teďka si zkus mě zabít, protože to se ti absolutně nepovede. Tak pojď. Dobrý, tady toho ještě zombíka zabiju, super, to nebude problém a pojď. Jo, nice, zabil jsem ho. Doufám, že znovu nestane, to by bylo úplně strašný. Ne, sakra, on zase vstal. Jo, dobrý, zase jsem ho složil k zemi. Ale on furt vstává, mně přijde, že je normálně nesmrtelný. Není nesmrtelný. Tak pojď, teďka už mě určitě nedáš. Dobrý. Jo, dobrý, teďka jsem ho zabil určitě. Tak to vám děkujeme, protože s takovýmhle problémem jsme se neukázali vyřešit. Za to, že jste zabil tady tohle. A kde je můj kamoš? Přece neumřel, ne? Tvůj kamarád se tady za chvilku objeví. Takže on doopravdy neumřel? Ne, neumřel. Jo, super, tak ještě že tak, já tady mám pro něj nachystat. Já už jsem tady. Je zdar. On mě omráčil jenom, já jsem potřeboval se jít vyspat dolů. Mně se to naštěstí povedlo ho zabít, takže dobrý. A co se stane, že jsem teda vyhrál? Jelikož jste porazili našeho nepřítele, kterýho se snažíme zabít už dlouho, tak vás povyšu na pozici krále. Cože? My budeme králové. Jo. Nebo král může být vlastně jenom jeden, takže... Takže já jsem ho zabil. já jsem ho zabil, takže já budu snad král, ne? To je o tom, abyste se dohodli sami. Jo, super, tak jo, tohle se nám povedlo. Hele, tak kde mám nějakou svoji postel nebo něco takovýho? Já vás jdu províst, pojďte za mnou. Tak to jsem zvědavý, jak bude vypadat můj pokoj. Protože já jsem vlastně celý život, dá se říct, bydlel v chudobě. A teďka prostě budu najednou král, tak to bude hodně hustý. Už tam skoro budem. Tady to vypadá fakt hrozně pěkně a jaký je výhled, jo, ten výhled je fakt obrovský. Ten je opravdu nejhezčí tady z celé země. Co to tady je? Jo, super, tady jdeme takhle
tahle houpací sedačka, nebo jak to mám nazvat, prostě je to hustý, tady se můžu houpat, super. Jo, a tady to vypadá fakt hodně dobře, počkat, co je tady? Tady vám ukážu, jak se vlastně funguje ten výtah. Super, tady máte dokonce výtah, cože? Tak je, tak já jedu, dobrý, kde to jsem? Jo, aha, já jsem zase tady dole, dobře no. A jo, my jsme dole. No super, já si myslím, že se tady poradíme. Každopádně lidi, pro dnešní video by to bylo všechno. Já doufám, že jste si dnešní video užili, pokud je rozhodně zanechte like, odběr s vlnečkem, běžte na helixshop.cz a kupte si tam nějaký superový merch. No a Helix a tady Král a dokonce tady můj kamarád se s vámi loučí. Mějte se hezky a zatím čau. Ahoj.